Dobrý večer. Já začnu po Magritovsku. Toto není Marek Ter. Toto je Marek Ter. Já se jmenuji Ladislav a jsem jeho teoretik. Nebo spíš, toto je Marek Ter a on je můj umělec. Já bych tady měl představit jeho tvorbu, tak se o to pokusíme. Tady se díváme na jedno z poměrně dávnějších videí. Ještě bych měl asi na úvod říct, že Marek Ter je tady proto, že sice nemá nic společného s lázněma, ani s těmahle, ani s žádnýma jinýma, ale podporuje, má rád starý baráky, nechce, aby chátrali, nechce, aby se bourali, a proto tady vlastně přijel podpořit tady snahu o záchranu těchto lázní, a já se k němu připojím, protože teda aktuální profesí jsem památkář, takže to tady strašně podporujeme. Díváme se na obrázky z videí Marka Tera. Ono je strašně těžký jakoby prezentovat videa skrz obrázky a mluvený slovo. Abych v 20 vteřinách řekl děj všech těch 20 videí, tak to asi úplně nemá smysl. Marek Ter byl na studijní cestě ve Spojených státech, tam vzniklo třeba tady tohleto video, které trošku tak jako tematizovalo, ono totiž není moc vidět, co to je, je to volant automobilu, tak to video trošku jako tematizovalo ten americký fetiš v autech. Tady tohleto je absolventské video Marka Tera z AVU, které vlastně mělo takový, jako bylo velmi epické, mělo takový jako poměrně zábavný děj, kdy se Marie Callas, operní diva, kterou Marek obdivuje, potká v hotelu s Madonou a teďka musí sdílet pokoj, a tak nějak se tam jako protínají ty dva světy úplně odlišných zpěvaček. Tady se dostáváme k videím z roku 2008, I Will Get You Out and Chop You in the Mid-Air, které je takové jako poměrně brutální. Tady tohleto video patří do souboru videí, které byly představeny v roce 2008 na Markově monografické výstavě na Staroměstské radnici, která byla předčasně uzavřena z důvodu, cituju kurátorku, homosexuální a nacistické propagandy. Marek Ter tady za tohleto boření mýtů právě o ty 4 roky později, v roce 2012, získal cenu Jindřicha Chaloupeckého, alespoň to byl teda ten oficiální důvod. Některá ta Marková videa jsou sice velmi krátká, mají kolem několika málo minut, ale vlastně mají takový formát jako velkofilmu, dlouhometrážního hollywoodského trháku, kdy vlastně ta videa trvají nějaký čas a potom ten samý čas jsou vlastně titulky. Tak jak prostě, aby to dlouhá sekvence titulků, kdo se všechno na produkci toho videa podílel. Tady se díváme na další z těch kontroverzních videí z roku 2008, kde vystupoval další z Markových teoretiků, Travis Vincent. Další video, kde se vystupuje Markova oblíbená Marie Callas, tady v popředí teda je Maria Callas, to vzadu je postava stělesňující Audrey Hepburn, a to video vlastně znázorňuje jenom, jak tady tyhle ty dvě slavné herečky, zpěvačky jedou autem městem. Tohle to je novější práce Villa z roku 2011. Marek ten se věnuje kromě teda takovým těm sexuálně tabuizovaným tématům, jako je homosexualita, pedofilie, také tématům odsunu sudetských Němců. Tohle to je takové velmi pěkné video z roku 2009, které zase má vlastně takové jako dvě části. Jednak část takovou jako rychlou, kde běží chlapec domů, a pak takovou druhou, takovou jako zase velmi kontemplativní, pomalou, kde se loučí
s tím prostředím, ve kterém vyrůstal, a musí teda v rámci teda nějakých těch politických událostí opustit svůj domov. Abych dodržel ten formát Markových videí, kdy teda polovina té toho videa je to samotné video a polovina je titulků, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří se na té dnešní prezentaci podíleli. Jednak teda Markovi, který vytvořil tady tuhletu prezentaci. Potom bych chtěl poděkovat Šimonovi, Míle, kteří nás tady se doprovodili. Také bych chtěl poděkovat Milanovi, který zavolal odtahovou službu pro auto, kterým jsme sem původně měli jet. Pak jsme museli jet jako jiným autem. Potom bych chtěl taky poděkovat Jakubovi, který mi pomohl v práci vytisknout tu prezentaci tady těch obrázků. Taky bych chtěl poděkovat svému nadřízenému Lukášovi, který mi to umožnil na služební tiskárně. Potom bych chtěl poděkovat samozřejmě kolektivu tady organizátorů, kteří to laskavě spustili a kteří tady dodali techniku. Potom bych chtěl samozřejmě poděkovat autorům všech fotografií, kteří tady ty fotografie pořídili. Asi nám vypršel čas. Ještě je to samozřejmě velmi dlouhý seznam dalších lidí, kteří se na té dnešní prezentaci podíleli. Děkuji za pozornost. Jsou ještě další lidi, kterým bychom mohli poděkovat, protože prezentace neskončila. Takže já bych chtěl pak také poděkovat Eugéniovi, který poskytl prostor na zámku v Třebešicích, kde se točilo jedno z tady těch videí, který tam obhospodařuje zahradu, která v tom videu vystupuje. Pak bych chtěl taky poděkovat všem aktérům, hercům, kteří v tom videu vystupují, a teď už to video skončilo.